Do prdě. To je jedno. Tak nedaj. Negr! Do piče, jsem to pro gamble všechno. Mrtka plešatá, fakt. Jako fakt! Co jsi si koupil, Joky? Co jsi si koupil? Jo, že mám zapnout kameru? Koupil, jo. Ano. OK. Já jsem si zapnul taky teda. Mám sebou. Co jsi si koupil? Což je ne. Není tam určitě. Tam se to podařilo. Prodal jsem úspěšně ty věci. Jo, zapni kameru. Podle mě bychom měli potom všichni zapnout kameru. Tady ten negr. Tak já nevím, co ti na tom vadí. No, já můžu jít úspěšně na Omegle, tyhle třeba. Tak já nevím, to je v pohodě. Jsi v pohodě. Jak jste? Stejně se vidíme v realitě, takže to můžeš zapnout. To nemáš. Vem si to. Ty vole. Já mám luk, OK. OK, easy. Já chci nitro. Vy to nemáš peníze. A já jsem ještě neoddělal tu mítu kreditku. Proč mám své 50 litrů? Čím na toho hajzla? Co? Brzy.